Můžem. Co to umí, kurva? A to je 50? 80. 80, takový válec velký. Mm-hmm. Ještě je paráda, tyjo. A celý kolo jsem 8000. 8 litrů, jo? Tak to nastartuje, jeď. Je paráda, je úplně. Já se napiju ještě jednou tady. Aspoň to nastartuje, kurva. To je úplně špičkový, tyjo. Kurva, to je skvělý, ale. Bacha, tam už prší. Kurva, tož, to je mašinák. To je mašinák smíňa, ty vole. To je velká věc, kurva, to je paráda. Trošku. Kurva, to je dobrý. To je hodně velká věc, ty vole. Kolik stálo? 8 litrů? 8000, no. A i s tím motorem? Celý, kompletně. Kurva. Akorát takový ty prostě malý upravy, to už jsem jo, si dnešní, dělal sám. Jo, dnešník jsi dělal sám. Ale. Sám ho tak. Kurva. Tož to je skvělý teda, ale. No, to taky stálo. Stálo hrozně do práce. A kolik to má dojezd? No. Když tam dám 2 litry, tak normálně jako 100 km. No zhruba 98, no. To je brutální. Skvělý kolo. Vládní stroj, no, hlavně nesmím prožít, ale. Jaká chci je zrovna, no. No, jo.